Vítejte při poslechu podcastu Jesenice na vlastní uši. Podcast, díky kterému budete v obraze. Zajímavosti z Jesenice vám přináší Petra Šimková. Vítejte u další epizody podcastu Jesenice na vlastní uši, ve které se podíváme na velmi zajímavé téma z cyklu Jak se dělá. Konkrétně si budeme povídat o rezidenci u lesa, což je nově postavený městský bytový dům a také o nové materské škole, která se otevírá v Horních Jirčanech. Dnes tu mám uh, tu čest přivítat dva speciální hosty. Prvním je Světlana Vrbková, radní pro školství, kulturu a sociální politiku města. Ahoj Světlano, vítej. Ahoj. A druhým hostem je Marcela Dupalová, vedoucí odboru zprávy majetku a investic města Jesenice. Dobrý den, Marcelo. De. Děkuji vám oběma, že jste si našli čas na tento rozhovor, který bude jistě naše posluchače zajímat. Bude plný. Uh, Informací, které budou zajímat možná nejen v této době, ale třeba i časem do budoucna. Společně se teď podíváme na to, co vlastně obnáší vybudování takovýchto důležitých městských projektů, jaké třeba byly výzvy, s čím jste se potýkali, s čím se potýkáte a co naše projekty, jestli můžu říct teda naše, protože jsou města Jesenice, našim obyvatelům přinesou. Tak pojďme na to. První otázka, která mě napadá, je, co bylo de facto impulzem k tomu, že vůbec vznikla rezidence u Lesa Marcelo? Ta myšlenka vznikla v roce 2019, kdy uh, již existoval tehdy uh, záměr se stavebním povolením na výstavbu velké školky o čtyřech třídách a město si nechalo. Tady mě s na úřadě matrice, zejména vypracovat uh, analýzu, jaká je potřeba v hodných jeřčanech, kolik dětí je potřeba umístit do školky, jestli vůbec takhle velká školka no. uh, je využitelná. A zjistilo se, že bohatě postačí daleko menší prostor pro děti místní. A uh, naopak tady uh, zoufale chybí cokoliv kam umístit nebo umožnit bydlení seniorů. Protože to tady široko daleko nikde není a všichni starneme. Takže jsme se rozhodli, respektive vedení, a já jsem dostala za úkol spolu s nimi projekt přepracovat, začít v podstatě od znovu a využít pozemek jinak a to tak, že maximální Maximální prostor bude určen pro výstavbu bytů a měla by se tam vejít i školka, ale postačí jedna třída. Velmi zajímavý projekt. Vlastně původně s záměrem pro děti, a nakonec je to na té opačné škále věkové. Vy jste, když jsme se povídali před natáčením podcastu, tak jste říkala, že de facto těch záměrů, co udělat s tím pozemkem, bylo několik a tenhle ten je vlastně třetí, poslední. Co tomu předcházelo? Původně byl vlastník pozemku soukromý a někdy ještě, myslím, v roce 2011 si nechával vypracovat projekt na hostinec a penzion, Urogiana, se to mělo jmenovat. Vlastně ten projekt získali stavební povolení a já tu historii úplně neznám, nejsem z Jesenice, ale město poté pozemek koupilo, to je někde v roce 2016 a změnilo samozřejmě záměr na to již zmiňovanou školku o čtyřech třídách, který byl opět dopracován do, do podoby pro stavební povolení, které získal a pak ta geneze byla taková, že že se zkrátka rozhodlo, že nejlepší bude ta podoba, která ve finále vznikla a je zrealizovaná. A jak nám už při stavbě ukazovali kolendoucí, když se zajímali, co se tam děje, tak si vybírali už z ulice byty, okýnka kde by chtěli bydlet. A zároveň malé děti, když jezdili s maminkama na dátě odrážet leh, tak už se těšili, jak do té budoucí školky budou chodit. Když ukázalo se, že ten zájem z nich tam je a že zřejmě tohle využití bude to pravé. Mm -hmm. Tak mě napadá, když, jak jste říkala, že už si někteří vybírali, kde budou chtít bydlet. Tak to je taková jako otázka na Světlenu. De facto. Kdo vlastně tam může bydlet? Tak hlavním vlastně cílem města bylo umístit nebo nabídnout tohleto místo místním seniorům, kteří jsou ještě vlastně jakoby aktivní, ale v tom svém každodenním vlastně životě potřebují třeba nějakou péči do pomoc. Takže tyhle ty byty vlastně by jim měly měli by jim umožnit zůstat v tom místním prostředí vlastně co nejdéle. To znamená, zůstanou de facto doma a zároveň o ně bude i pečováno a s tím souvisí i moje další otázka, když by seniori, kteří by měli zájem tam bydlet, tak mají Možnost si tam objednat nějakou pečovatelskou službu nebo nějakou službu, která jim pomůže v tom, aby překonali třeba nějaké složité období, nebo vůbec aby zvládali ten svůj, svůj život v té fázi, ve které jsou. Ano. A mají vlastně podle svých potřeb i možností si můžou nasmlouvat vlastně pečovatelskou službu, která jim tady v tom každodenním životě může pomáhat. Město vlastně má nebo dotuje tedy dvě pečovatelské služby a to je jednak kvalitní podzim života a jednak most k domovu, a jsou to vlastně instituce, které právě nabízejí nejrůznější služby od úklidu vlastně toho bytu, od pomoci s ošetřením, s úklidem. Takže tyhle ty všechny možnosti vlastně ti lidé si můžou tedy naslouvat s těmito institucemi a oni tam potom jezdí. I třeba dováží jim ovědy, takže tohle to všechno jim potom pomáhá v tom každodenním životě. Mm -hmm. Vypadá velmi zajímavě. Pak se ještě společně podíváme na to, kdo vlastně může žádat nebo kdo je takovým tím ideálním. Cílovým uživatelem takového bytu. A já se zpátky vrátím k Marcele, protože je mi naprosto jasné, že takovýto stavební projekt, stejně jako jakýkoliv jiný stavební projekt se určitě potýká s, nebo potýkal s nějakými komplikacemi. Přiznejme si to, jako snad neexistuje stavba, která by, byla, která by se stavěla bez problémů. S čím jste se tam třeba setkávali vy, nebo museli jste řešit? My jsme hned na začátku stáli před výzvou, kdy nám, kdy nám vlastně společnost ČES byla zavázána přeložit vedení nízkého napětí, které v tu chvíli šlo přes, přes roh našeho pozemku a my vzhledem k tomu. Jak byla navržená stavba, no to ani jinak nešlo, protože by se tam zkrátka nevyšla. zase tak velký ten pozemek není, takže ten dům je e, vyloženě umístěn na hradicích toho pozemku. Přes ten roh byl veden kabel a potřebovali jsme, aby jsme mohli vybudovat základovou desku a i piloty, na kterých je ten dům založen. Tak jsme potřebovali ten kabel přeložit. Trvalo to zhruba tři měsíce než se to povedlo, přestože jsme měli vše ošetřeno zhruba dva roky předtím smluvně, tak zkrátka tam jsme byli malí váni a prosili jsme, volali, až se to zadařilo, ale stejně třeba pro ty piloty musel statik přepracovat jejich rozložení, tak aby dům stál pořád rovně a padnul se, ale aby, aby mohla stavba pokračovat, protože proto bylo i ideální ideální počasí v tu dobu, kdy se to provádělo a ta vrtná souprava už se nemůže jezdit jako třeba na třikrát nebo to, ale ideálně to udělá na jednou, když, když tam prostě přijede a, a pak stavbu opustí a už se nevrací, takže tím jsme si poradili takhle a potom teda chvíli stavba měla sekanou díru ve zdivu, kde ten kabel si tam chudáci překládali sami, aby mohli postupovat dál a tu jednu zeď, kterou vedla tu chvíli, tak a tak zkrátka, potom museli dodělat. No. Takže a přitom se jednalo zhruba, nevím, o 20-30 metrů, ale hmm. se, nedal se kabel dát jinam a zkrátka, to bych nečekala, ale to bylo hned na úvod. No. Hmm. <laughs> a... A určitě se ještě něco dělo v průběhu. Bylo, je, je třeba něco, kvůli čemu, nebo zeptám se, jestli se třeba ta stavba spozdělá. A kvůli čemu? Prodlužovali jsme, my, my, jsme teda s panem starostou na tohle celkem tvrdí sopeři a uh, nenecháme se jen tak zlomit k tomu, aby jsme zhotoviteli dovolili dny navíc. Většinou jako, hodně bojujeme a to třeba i u říct, školy, když se vrátím zpátky, tam těch pokusů taky bylo mnoho. A tady to nebylo jinak, protože samozřejmě stavba je potom ve větším pohodlí ale to to my nechceme připustit, ale zároveň se vyskytnou důvody, kde musíme objektivně uznat, že to prostě jinak nejdá, je to pro dobro věci a pro kvalitu toho provedení a to zrovna bylo, byl případ na téhle stavbě, když jsem v listopadu dělali fasády a pro ty je potřeba mít zavřená okna a uh, měli vzhledem i k těm klimatickým podmínkám, že přes lešení natažené plachty, tím pádem v tom domě se držela všechna vlhkost, nedalo se odvětrávat. Musel se jenom vysoušet, ale to taky jde jenom do určité míry, protože všechny ty chorby vlastně jsou otevřené, takže to je prostor a tím pádem ta zbytková vlhkost potom přes zimu byla tak vysoká, že se třeba nedali dělat finální povrchy v, podle harmonogramu, tak jak e, stavba předpokládala, ale museli se odkládat, sledovala se ta vlhkost, jak klesá postupně a kdy tedy už bylo možné třeba v obývacích prostorech nalepit e, finální povrchy, podlahy a omítky, tak, aby tam vydrželi. <laughs> no. <laughs> často člověk ani nemůže předpokládat, co se stane, že? protože nerozmary, rozmary nejenom institucí, ale i počasí se prostě nedají předpokládat. No, ale teď už máme vše hotovo, nebo teď už myslím, že budete slavit ve čtvrtek 30. května, o tom se ještě povíme. A když je hotovo a za pámbu se zadařilo vlastně to zvládnout všechno včas, tak bych se chtěla zeptat, Světlano, do těchto městských bytů se nemůže nastěhovat jen tak někdo. A tak mě zajímá, jak de facto. A kdo bude vybírat naše spoluobčany pro to, aby mohli tento městský dům využívat? Mm. To říkáš to úplně přesně, protože jsou to byty, které mají charakter bytu zvláštního určení, to znamená, jsou to byty, které slouží vlastně seniorům nebo osobám se zdravotním postižením se sníženou soběstačností a s potřebou pečovatelské služby k tomu, aby se tam tyto lidé mohli nastěhovat a mohli tedy tam si hezký žít, tak je potřeba ty lidi tam opravdu vybrat. My jsme dostali za úkol ve spolupráci se sociální komisí vlastně vytvořit jakási kritéria pro přijímání těchto lidí do těchto tedy nájemních bytů. My jsme se snažili vycházet vlastně ze čtyř takových hladisek, První to hledisko je trvalé bydliště, druhé hledisko je lékařský posudek nebo lékařský pohled. Další hledisko je potřebnost péče a poslední je tedy sociální hledisko. Když se zastavím u těch jednotlivých, tak trvalé bydliště je asi jasné. tam a jsou přednostně vlastně vybírány žádosti těch žadatelů, kteří tady v Jesinici žijí již tady dlouhé roky a mají tady trvalé bytliště. Zohledňováno je také hledisko i toho, že pokud tady žijí lidé, kteří mají tady trvalé bydliště, ale mají třeba rodiče někde jinde v, jin, v jiných koncích naší republiky a přesto vlastně potřebují je dostat někam blíž sem. Jsou to takzvané naplaveniny, jak já jim říkám. Tak yes. <laughs> i tohle jsme vlastně zohledňovali, že pokud bude vlastně možnost umístit tam i tyhle ty lidi tak, aby opravdu se mohli také hlásit a mohli si tu žádost podat. S tím, že podmínkou je, že pokud se sem tedy přestěhují, tak si zažádají o trvalé bydliště, takže tohle je zase pomoc rodinným vlastně příslušníkům těch lidí, co tady vlastně žijí. Takže to je to je to první kritérium, když ještě jednou tedy zdůraznují: ti, co tady žijí dlouhou dobu, mají trvalé bydliště, tak samozřejmě jsou přijímání přednostní. Uh -huh. Pak tam máme ještě další, další. Že? protože tam je toho spousta. Další se to týká lékařského vlastně posudku, kdy tedy praktický lékař dostane za úkol vlastně vyplnit dotazník, jestli ten člověk je opravdu vhodným kandidátem pro takovýto nájemní vlastně byt protože ne všichni jsou vhodnými kandidáty. Je to dáno tím, že sice seniorsky do té kategorie patří, ale jejich soběstačnost vlastně je třeba omezená. To znamená, ten lékař se na to dívá z hlediska právě toho, jestli ten dotyčný je schopný se o sebe v tomto by to ven do mě postarat s tím, že ale samozřejmě má možnost té pomoci té pečovatelské služby, o které jsme tady mluvili předtím. Jo, takže ten tedy přinese ten lékařský pohled. Další hledisko je vlastně ta potřebnost té péče, to znamená, jestli ten dotyčený vlastně buď už tu péči využívá, to znamená využívá ty instituce, buď tedy ten kvalitní pocím života nebo mozku, domovu nebo jakékoliv jiné instituce, a nebo jestli vlastně výhledově počítá s tím, že by je rád vlastně využíval. Takže to je další hledisko protože i město do budoucna vlastně plánuje mít svoji vlastní pečovatelskou službu. To by bylo asi dobré tady zmínit, že to je jedna vlastně z vizí města, kam by se chtělo vlastně posunout a mít tuto in, instituci vlastní. Poslední to hledisko je hledisko sociální, tohleto hledisko závisí na a sociálních pracovnicích, protože ti provádějí takzvané sociální šetření a přicházejí s pohledem vlastně potřebnosti. Já bych dokonce řekla, že ta potřebnost je asi na úplně tom prvním místě. Oni provádí sociální šetření přímo v místě vlastně bydliště toho dotyčeného žadatele. Přichází přímo k ním do míst, kde tady ten dotyčený žije. V, uh, snaží se navodit velmi příjemnou uh, atmosféru, aby. To pro ty dotyčené nebylo stresující. Většinou ten dotyčený žadatel má možnost si k sobě vzít třeba nějakého rodinného příslušníka, aby se cítil dobře. A oni vlastně sledují to, jak to v té rodině vlastně jako chodí. Ptají se právě třeba na tu potřebnost, jak jsou schopni se o sebe ti lidé postarat, jak zvládají základní vlastně denní aktivity. A díky tomu šetření si vlastně udělají jakousi celkovou představu uh, o té životní situaci toho žadatele a ověří si vlastně ta stanoviska k tomu, jestli ten žadatel je vhodný nebo není vhodný, a teprve potom to vlastně předkládají radě, která tedy uh, tyto zájemce potom schvaluje, jestli s nimi mm uzavřet -hmm. mm -hmm. A hned mě k tomu napadá. Uh... Už jste nějaké žádosti přijali, nebo je, v jakém je to stavu? Ano, my přijímáme žádosti, lidé se můžou tu obracet na, naš vlastně sociál, na naše sociální pracovníky, což je paní magistra Ivana Millerová a pan Miroslav Mach a jsou to uh, vlastně lidé, kteří právě se tohletou problematikou uh, zabývají. Uh, žádosti se muž, uh, můžou podávat buď tedy osobně právě u nich uh, a to v přízemní úřadu uh, vedle podatelny a nebo je lidé můžou podávat i uh, vlastně tou elektronickou cestou. Uh, oni jsou vlastně takový ti první, kteří ty žádosti přijímají a uh, dělají jakési síto toho, uh, k, m, jestli tedy pustí tu žádost dál, anebo nepustí, schází se vlastně komise, která ty žádosti hodnotí a opravdu se na to dívá nejenom z těch letisech, těch kritérií, ale i z hlediska vlastně lidského, protože tam právě je důležitá ta potřebnost. Mnohdy rozhoduje i vlastně... Jaké si vyjádření těch dotyčených, proč vlastně do toho bytového domu vůbec chtějí, nebo proč si myslí, že ten dům je pro ně ideální. Někdy je to i třeba hledisko osamocenosti, kdy vlastně touží potom, aby kolem sebe měli další seniory a měli si třeba s kým popovídat. Takže ta lidskost tam sehrává určitě taky jako velkou, velkou roli. Ti tedy. Ty žádosti schraňují paní Milarová s panem Namachem a říkám, komise uh, potom to tedy zhodnotí a předkládá radě. Uh, v tuto chvíli uh, těch žádostí uh, tam je již uh, několik, takže uh, a do uh, skoro okolností dneska budeme mít další vlastně schůzku. Uh -huh. A k tomu mě napadá hned otázka a tu přepošlu Marcelé, protože i když světlo, no ty znáš taky, ale vlastně se týká takové té stavební části, ale zároveň i kapacity. O kolik bytů se jedná, kolik takových bytů vlastně rezidence Ulesa má k dispozici a jaké jsou třeba druhy těch těch bytů? Celkem se podařilo projekt tam dům na poměrně malý pozemek umístit bytový dům 24 bytech. On je navržen jako do takového LK, bych řekla, kde je uprostřed ve spojovacím kršku. jak je v dokumentaci to charakterizováno, pisováno, je společenská místnost po setkávání. Teď o tom mluvila Světlana, tak to se mi na tom líbí, že to není klasický bytový dům, ale že mají ti obyvatelé místo, kde se mohou potkávat společně, ať už budou něco hrát nebo trápit jenom debatami nad smyslem života a nebo koukat společně na televizi, kterou tam budou mít, bude to takový společný pobílák. A krásnou zahradu. Mm -hmm. uh, ty byty jsou jedna káká dva káká, těch menších pro jednoho obyvatele je 15 a 9 je pro dva. Ty nejmenší byty, jestli si dobře vybavuji, tak mají tři, zhruba 34 metrů čtverečních, ale jsou i jedna káká, které jsou větší, asi zhruba o 10 metrů a ty mají takovou šikovnou komůrku, která se tam povedla projektantům ještě jako vlastně využít prostor, který by třeba případl na chodbu, tak se podařilo připojit k bytu a já jako žena bych to velmi ocenila. Takovou komorku ve, ve svém bydlení taky mít tam trochu zámením, protože ona je poměrně prostorná, dá se fakt dobře využít. A, a ty byty dva KK, ty mají skoro 50 metrů čtverečních. Jsou ty dispozice, myslím, je to perfektně udělané, architekt ve spolupráci s projektem tam si dali záležet, spolupracovali celou dobu, takže vlastně projekt zapracovával požadavky architekta tak, aby se využili veškeré výklenky, nebo se tam vytvořily, aby žádné skříně, kterých je tam teda bohatě, Uh, nevyčnívali do prostoru, nehrozilo, že se někdo o ně třeba udeří, když se třeba i luft pohybuje, nebo tak. Takže perfektně. Za mě je to dispozičně perfektně vyřešeno. Obrovská koupelna i v těch malých bytech. A uh, já musím říct, že mně osobně se to líbí i designově, že, že pan architekt je poměrně, no nevím, on říká, že tak mladý není, že jenom tak vypadá, ale uh, prostě ten. Ten, to zařízení toho bytu se mi líbí, že je takové nadčasové, myslím, že, že, se, že už tam vlastně nic moc ten daný obyvatel nepotřebuje pořídit, protože mm. má vybavenou kuchyňskou linku, včetně spotřebičů, velikou, velikou za mě ve stavnou skříň hned na vstupní chodbě, do které se vejde všechno. Opravdu ten prostor je využít na maximum. A i v koupelnách jsme nechali udělat střínky pod umyvadly, kam si můžou pořídit pračku, je to tam na ní připravené, ale záleží na každém, jakou zvolí. A dokonce i takovou, tu, co my ženy potřebujeme, galerku s obrovským zrcadlem. Takže myslím, že opravdu na to, že tam bude bydlet jeden až dva lidé, tak je tam teda u prostoru prostoru požádání. <hým> no. To zní velmi, velmi krásně. A co mě k tomu napadá, je, že samozřejmě. V tom seniorském věku uh, se stává, že lidé mají třeba sníženou možnost pohyblivosti, tak se chci zeptat, jestli tyto byty jsou tomu přizpůsobené, případně upravitelné. Jak, jak jste se s tím tím poprali? To byl úkol pro projektanty hned od začátku, aby byty byly upravitelné jako bezbariérové. Takže uh, samozřejmě mezi patry funguje výtah. To znamená, kdo nechce po schodech, může ji využít. A zároveň ty byty mají široké dveře. Vstupní dveře jsou devadesátky, aby, tam, aby se tam dalo i s nějakými holemi, nebo s jiným chodítkem a, pohodlně vlézt a člověk si do futra k ty. To čas bývá, když máte uši dveře, takže všechno to dokonce existuje. Nejsem specialista na takovéhle byty, ale vím, že tam respektovali nějaký poloměr když by se vozíčkář potřeboval otáčet v těch prostorech, takže to tam prostě ta dispozice umožňuje všude. A jeden byt jsme vlastně nechali rovnou udělat jako pro invalidu na vozíčku včetně kuchyně, která už je tomu přizpůsobená a vlastně ty, te, je celá nadržená tak, aby že to bylo pohodlné. Mm -hmm. Koupelna i kuchyň už to respektuje, jeden takový byt je tam přímo připraven a protože jsme v té době jako vlastně asi tady ty sociální pracovníci i znají zhruba ty svoje seniory, tak uh, nebyla v tu dobu potřeba, že by jsme jich potřebovali nějak jako být no tak jsme zatím nechali přímo udělat jeden, ale dají se. Případně opravit. Uh -huh. uh -huh. Děkuji moc. Uh, pojďme teď na takovou praktickou stránku věci, která určitě bude zájemce nebo jejich rodinné příslušníky zajímat. A uh, tím je nájemné, nebo vůbec, protože samozřejmě uh, jsou s tím spojené i, i náklady, stejně tak jako člověk platí za své vlastní bydlení, bude platit i za uh, toto bydlení. Tak kolik třeba stojí takový nájem světla? Uh -huh. Tak nájem bude činit 205 korun za metr čtvereční, plus samozřejmě lidé budou platit další poplatky, jako za, poplatky za energie, služby a tak dále. Všechno to, co se běžně vlastně platí. Sociální pracovníci vlastně se vyjadřovali k výši také toho nájemného, protože jsme měli strach, aby vlastně ti seniori byli schopní dosáhnout na to výše toho nájemného. A vzhledem k tomu, že oni si můžou zažádat o příspěvky vlastně a bydlení, tak ta cena vlastně byla shledána jako mm -hmm. dobrá. Mm -hmm. Myslím si, že velmi skvělý. Já už tak jako nenápadně blížím k tomu slavnostnímu otevření, ale ještě my jsme tady na začátku zmiňovali i materskou školku, která tak trošku teď jsme jako lehce upozadili, ale co je tam zajímavé a Marcelo, vy to i jako zmiňujete, nebo jste to zmínila předtím, než jsme začali natáčet a objevuje se to i v jesenickém kuríru, že vlastně tam jde o nějaké jako mezigenerační setkávání, to znamená materská školka je hned vedle, Uhum. Jak A. to tam je koncipované? Jo, jo. Vlastně je naproti, naproti tomu pečovatelskému bytu v rohu pozemku. Je umístěna malá jak chaloupka pro křemíka, sochomůlkovní protože je obložená dřevem, takže je krásná z toho lesa s obrovskými okny. A vlastně Obě, oba tyhle objekty mají společnou parkovou zahradu, i když oddělenou nízkým plotem, ale takovým, aby navzájem o sobě věděli, pokud v té zahradě budou a všechna okna toho bytového domu jsou situována do té zahrady, takže ten cvrkot dětí třeba, který si myslím, že pro většinu těch seniorů je, je jako takový, taková pozitivní energie do života, ten jejich smích a prostě aktivity, kde oni potichu nezůstanou na zahradě, protože mají krásné herní prvky a třeba pro zajímavosti jeden ze stavby vedoucích má ženu, má ženu, která učí v mateřské školce, někde úplně mimo jesenici, ale říkal, že když projekt viděla, že by tam hrozně ráda učila, protože ta zahrada je krásná. Takže je to navzájem propojené, jen je tam říkám nízký plot, takže ty dvě generace, všichni obyvatelé, budou v té zahradě trávit ten čas v podstatě společně. Mm -hmm. což, což mi přijde moc pěkné. A zároveň si myslím, že to úplně vybízí k tomu, i třeba se pokusit časem, až se tam ty obyvatelé zabydlí jim třeba i nějaký společný čas organizovat, nějaké neví, vystřihování a podobně, jak to bývá i, i v jiných takových objektech, takže že se to úplně nabízí. Hmm. A ono to Já má i to... výchovný efekt, Já, že jo? <laughs> Já um, na, um, Marcelku doplním právě, že ta myšlenka uh, toho uh, střetu těch uh, generací, ta generace nejstarší a ta generace nejmladší je vlastně úžasná na celém tohletom projektu. Uh, my tady vlastně u nás v Jesenici se tohleto snažíme hodně vlastně podporovat, máme tady úžasné mezigenerační centrum, které opravdu se snaží o to vytvořit ty vazby právě s těmi těmito mladšími generacemi, nejenom tedy školkovými, ale i třeba ve škole takže my určitě do budoucna tohleto spolupráci plánujeme a těšíme se na to, že babičky budou třeba číst dětičkám ve školce a budou s nimi třeba péc lánoční cukroví a budou jim pomáhat něco to lepit, takže na to se moc těšíme a možná já se vrátím právě i k těm prostorů, prostorám, které tam jsou, protože je tam opravdu krásná společenská vlastně místnost a Uh, jsou tam i prostory právě, uh, které uh, jsou možné třeba pro využití uh, lékařské ordinace nebo právě té pečovatelské služby, takže i to zázemí, uh, kromě těch bytů, je tam, nabízí hodně možností. Uh -huh. uh, zní to jako nadčasový projekt, i tak to bylo koncipováno a já se těším na otevření. <laughs> a uh... Na slavnostní přestřižení pásky. To se bude konat 30. května, je to čtvrtek, v 15.00. A povíte mi, jak to bude probíhat? Některá z vás? Tak měly by proběhnout dvě komentované prohlídky od 4 hodin a od 5 hodin. Takže všichni budou moci si prohlédnout jak tedy areál tedy seniorského domu, tak i právě té mateřské školky. Takže budeme hrozně rádi, když se všichni přijdou podívat, a, a případně se budou radovat s, s námi, protože my z tohoto projektu máme opravdu velkou radost já ještě doplním, že v budově materské školky se potom budou konat volby. To bude místnost, takže kdo seba nestihne nebo se mu nehodí termín, kdy se slavnostně otevírá, tak minimálně školku si bude moc prohlédnout, pokud půjde volit do Evropského parlamentu. Mm -hmm. No, a tak to mohou jenom ti, jenom ti místní, no vlastně se tam může povít přijít podívat kdokoliv, akorát to svoji urnu si vybere tam, tam kde bydlí. Uh, moc se těším a, a myslím si, že nejsem, nejsem jediná, protože samozřejmě uh, lidstvo stárneme. Jako lidstvo, lidstvo stárneme, to znamená, že i když dneska, možná třeba pro některé z nás je to vyhlídka jako daleké budoucnosti, tak kdo ví, jak, jak to všechno bude vypadat? A třeba i někdo z nás, kteří nyní nepotřebujeme v městských bytech bydlet. Tak třeba jednou nás to taky čeká a budeme se, budeme se takhle těšit. Je ještě něco, co byste chtěli třeba dodat k tomu, nebo je něco, z čeho máte ještě radost, o čem jsme ještě nemluvili? Já bych jenom potřebovala dodat, že tam zřejmě výhledově zhruba třeba za měsíc, nebo nedokážu odhadnout ten postup prací, ale e, bude probíhat přeložka vedení k vysokému napětí, nebo teď nejsem elektrikář, ale zkrávka strafostanice v ulice k chatám, bude společnost 6 měnit kabel, protože to zkrátka o, o více než rok nestihla. A ráda bych, aby my jsme vypadali jako ti blázni, který něco dokončí a za, zároveň to za chvíli rozeterou, což bude ten chodník, v kterém to povede. Ale bohužel, ať jsme dělali, co jsme dělali, tak uh, s takovouhle společností a jejími interními postupy nehneme. Takže to je jenom na vysvětlenou, že se tam časem bude uh, o prázdninách ještě něco dít, tak aby byl uh, zajištěn a dodržen požadovaný přítom pro celý ten velký objekt večevatelských bytů, protože to zkrátka není na nás, ale mm. jenom, jenom mám potřebu to podotknout, protože prostě bohužel to jsme nemohli ani neuměli udělat. Mm, mm. A ještě vás asi Marcelo čekají nějaké dodělávky, ještě, ještě, protože kolaudace neznamená, že je úplně stoprocentně hotovo, ale ještě je potřeba Určitě se něčím zabývá. Stave mě to naštěstí je všechno hotovo. Toto se zvládlo už začátkem dubna. Vlastně jsme třeba dělali dílo dokončené, ale samozřejmě, jak jsem zmiňovala, ten nábytek, kterého je tam požehnaně a veškerý je dělat na míru, tak firma, která to realizuje a montuje, byla závislá na tom, aby jí stavba už umožnila do těch bytů jít, zaměřit si ty finální povrchy a tak. Takže ty tam teďka finišují a mají co dělat, no. Ale mm -hmm. slíbili, že jste. Mm -hmm. mm -hmm. Tak já vám přeju, aby, Marcelo, vám přeju, aby toto bylo hotovo, abyste mohla ten projekt sama i, i, i ve své hlavě uzavřít to by začíná práce, nebo už začala. A ta se nikdy nekončící proces. Přesně tak. Já, já doufám, že mě bude radost přinášet hlavně tedy vhodný výběr tedy těch lidí, kteří tam budou bydlet, aby se jim tam dobře a byli tam spolu spokojení, aby tam vytvořili pěkné klima a, a ten Závěr toho životního období pro ně byl tedy jenom a jenom šťastný. A s samozřejmě i malým broučkům ve školce, aby se jim tam líbilo, aby využívali všechny ty úžasné možnosti, které. A tady nabízí nejenom vnitřní prostory, ale i ty venkovní právě ta zahrada a aby celkově vůbec si užívali toho prostředí, protože v blízkosti je jeho les, který vlastně také vybízí k procházkám k relaxaci a ke klidu, takže všechno to tam do sebe tak jako krásně zapadá a já pevně věřím, že tam všichni budou spokojení. Taková oáza klidu, <laughs> která se nazývá rezidence u lesa bude teď 30. května zpřístupněna všem, kteří budete se chtít jít podívat na slavnostní otevření. Tímto samozřejmě naše posluchače ještě jednou zveme. A Moc se těšíme, přejeme, nebo já to mám aspoň tady za sebe přeju, aby to všechno běželo tak, jak má a dělalo to našim občanům jen a jen radost, protože i s takovým cílem vlastně se všechno toto budovalo. Marcelo, moc děkuju za návštěvu, Světlano, tobě také děkuju. a držím palce, ať se všechno zadaří. Děkuji, děkujeme. Děkujeme, že posloucháte podcast Jesenice na vlastní uši a těšíme se zase příště naslyšenou.